Takže ahoj, dneska si zahrajeme takovou hororovku. Five Nickstar at 3 demo. Já se mluvám, že to bude tak dlouho točit a to když tak se to... Myslím, že teď by se tak dlouho nemělo točit, já nevím. Máme tu reklamu rovnou. To asi zřejmě nechcem a já nevím ani, jestli to bude. Protože teď nějaký divný období, že... Če? To je Minecraft. A jo, já jsem chtěla Minecraft, já se omlouvám, takže máme Minecraft a máme My World a máme tady. Takže asi tak. Budeme asi na světlo. A vůbec si nevím, jestli to jsem nějak sama. Jestli si to zase tady vybudu. Jo, dobrý, super. Tak si to asi už nechám, mám tu hodně obrázků, takže se nedivte. A je zrovna noc, takže asi je nejlepší čas jít na to, na kotě a vyspat se. Pardon. Tak, jak vidíte, u postele mám tolik obrázků, že se to na to nedá koukat, panebože. Jinak se mluvám, že mi moc nejde ve videu vidět. Panebože, to je hrozný tady to. Jako, když tak jdete, dobrý, tak si zapřeme dveře. Jdeme člověk, super. A tady je nějaký sakra. A co tady je? Panebože, já jsem spadla do ty díry. Ani nevím, co tady je, takže jsem asi líst. A já jsem tam asi vlezla, no. Teď mi bude, počkejte, já si nějak vyšplhám ven. Si zatím užívejte v klidu okolní svět a užívejte si zbytek svého života, protože než se dostanu ven, tak je půlnoc. Tak už konečně asi po hodině jsem venku. Dobrý, jsem venku, lidi, vyhrabila jsem se z toho nějak, nevím jak. Tak asi jdeme na to. Jinak si jdu asi ochočit psa nějak, jo? Už vůbec nevím, co je to za vajco. Takže tady to, jestli asi předem nechám ochočit. Jo, to je on, pes, tak hlavně ať mě neuteče, protože to je fakt hrozný. Uteče. Ahoj, takže já si ho ochočím. Kam jdeš, panebože, to je hrozný. To je zvíře. Tak si asi psa ochočím venku. Je úplně nezatím mimo kameru. Tak, dáme si vajíčko. Víme, že je to pes. Při nejhorším budu mít štěně, no. Dobrý, máme ho. Teď si ho asi nakrmíme, protože je na mě hodně. Tak, nakrmíme si ho. Teď asi necháme ho vstát. Tak můžeš to docela projít. Co to projde? Já počkej, tam vlastně nic nemám. Jo. No pojď. Půjdeme? Půjdeš, pojď. Budu muset udělat nějaký dveře, aby mohl prolízat, dobrý. Když to takhle zboříme a pak... Dobrý. Tak když tak si tady dáme nápis a tam třeba bude dům, máme to tam
si zase nakrmíme pejska, aby nebyl moc hladový. No. Hlavně tam moc nechodím, než se zblázním. Asi si uděláme víc těch kamarádů, počkejte. Teď se asi zblázníte, co udělám. Asi nikdo ne, možná. Mám tu takovou školku. Tak asi se jdeme ulevit. No. Pojďte, pejsci, pojďte. Pejsci. Já to si nechám venku, ale... Nechám tu. Jak mám tam spadl. To tebe nakrmíme, jsi hodnej na nás. To nebudeme krmit teď. Já si možná nakrmíme. A co ty, pejsku? Jsi divoký nebo ochočený? Dobrý, a to by pro dnešek stačilo, takže když tak v dalším díle craftingu. Čau.